Připravte se na refrén! Budeme zpívat! Ruce rytmus! A sami! Pojďte sami! Je tady někdo, kdo by se dneska večer chtěl milovat? Přátelé, milujte s Ondrenou! Pavle! Milování s Ondrenou i na pravou stranu! Sejdič! Pavle Sejdar, je tady někde? Děkujeme vám! Přátelé, připravili jsme si pro vás speciální choreografii. Pojď. Stupni si. A já už vím, budeme tančit klasiku. Mě to strašně vzrušuje. Nedělej to, víš, že tě miluji i bez toho, aniž by ses mě dotýkal. Cítím, jak rosteš. V mém srdci pochopitelně. Je zvyklý to dělat častěji, klasa. Já jsem připravený. Já potřebuji pomoct, můžete to v těle zkučit, pojďte to v těle. Jestli mě pustíte, tak vám zabiju. Pojďte, Barto, celá, kluci, pojďte ještě pomoct. Požilý reakce, jenom střízivý. Jste připravení! Musí dostat start! Kluci, musíte úplně držet, jdeme na to! Leoši, dej si to! Pojď! Kam jdeš? Pojď sem! To je daleko! Počkej, tak jo, já tě rozumím. Kluci, musíte jít dolů, děkujeme moc! A odnesli si ho! Pána, pojď nahoru ke stůl, Maja Sejdar! Nechci taky nahoru, kluci, pomoct, pojďte nahoru. Tak pojďte se zpátky, on si to rozmyslel, papka, než pojď počuvěči tady. A pojď zpátky, přidáte se, pojďte kluci, všichni. Jdeme, a jsme to jedni. Jdeme na to, držíme a nahoru.
číslo to máme speciální příplatky. Dobrý, díky už opuste, děkujeme. Tak tohle byl masakr. Byl jsi někdy takhle nahoře? Tohle ten nejvíc. A vidíš to a ty poříkáš, že nejlepší je být dole. A přátelé, kdo nám chybí? Lucie! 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 Lucy the Star! Lucie zvládneme sami, pojď. Ještě mám slovo. Podívej se, na mě se rozstřiž se. Viděla jsi, že umí hrát na saxofon? To bylo po druhém životě, co jsem nic mohl šáhnout na... Děkujeme všem, kteří se zúčastnili hlavně tamhle skupině. To bylo nejvíc, jo. Tečka. Já bych potřeboval kluci, ještě jak jste tady byli. Ještě dva z vás pojďte zpátky. Protože my si dáme teďka největší hit v dějinách lidstva. Pojďte si se mnou vedle Patrika. Každý z nás pochází z jiných poměrů. Z jiného města. Nebo minimálně z jiného domu v jiné ulici. Ale jenom jedna jediná písnička se líbí všem lidem. Nejenom lidem z tohohle města nebo z téhle země. Je jediná písnička na světě, která se líbí úplně všem lidem na světě. Ať už jste v Jihoafrické republice, v New Yorku nebo v Liberci. Ať je vám kolik chce let. Ať vyděláváte 20 000. Anebo 3 miliony měsíčně. Jedna jediná píseň, největší hit v dějinách lidstva, větší hit než všechny hity Abbey, Beatles a Rolling Stones dohromady. A ta píseň, i přesto, že je takový hit, se hraje tak málo, ale my si ji dneska dáme. Pojďme na to! Pojďte kluci, chodí dopředu! Užijte si to! Nepřines mě čas, už moje máma pracovala, všichni o tom sní, že zase Jo, dej si to!
tady s námi Libor Bouček a po nás bude after party až do 7. Byla, to mi dává kurce má. Kluci, pozdravte panoušky, jako jste uletici. Alfa! Máme nás! Kluci, a pozvěte na další koncert vaši šňůru, kde všede budete. Hej, patíme Liberec! A pak další týden na Liberec! A další týden na Liberec! A potom Liberec! Libor Bouček! Tak tohle je masakr, přátelé, nejvíc. Díky moc, potlesk pro naše uletiky! A Liborec! Pojďte přivítat našeho kamaráda, Libor Bouček, potlesk pro něj, to je člověk, díky němu afterparty začala mít ty správný koule! Libor Bouček! A je to Libor a Boreček! Yeah! Mr. Borec! Mr. Liborec! Konec, hej! Konečně text o nás! Minutu po minutě, hodinu po hodině, právě dávat krutě, od samého života blízne vyzrek, je to Boreček, rozvenej jak let, máš náhled, seš znalec, si myslu v oboru, všech názorů, klasika konec, bez diskuze, nemá to cenu pochybu, ať už snad něco jinak, reakci malý znázor, přírodní ukazník si ukažaný tlak, naopak životní zvuky, konci, znak, třetí kandidát na to dostat, nevím, za co tě myslel, tak Monitory mikrofony nahoru, neslyšíš se kluci. specialista na všechny místa, že nikdo z mě bude zůstat, i futurista, ty si zniček, Protože se zpívá v této písni o borci, máme pro vás speciální překvapení pro dnešní večer. Dneska tady nejsme sami jako ranní show after party a další přátelé, ale přijela velká italská mezinárodní hvězda. Dneska bude mít příležitost. Ještě tady není, je na hotelu, ale má přijet každou chvíli. minutu po minutě, hodinu po hodině, Bude tady za minutu. včera dneska se kratne, A pojďte všichni refrén. Přátelé, všimněte si toho textu, to je skutečně o nás. Poslouchejte. Boreček má tady už co nikoho nezajímá, Boreček má totiž říká zcela co ne. Boreček je svoje osudu svýho očiče třímá, Boreček má pravou mluvit poprvý a nakonec. Borec nedával autogramy, tyhle supermaní, si jdou jenom supermaní. Supermaní, ty turecký čepu, setinu, já mu to nežeru. Páč ho, vteřiny, minutu po minutě, hodinu po hodiny. Anuška Franku, tě kecáš mi do života, blízne vyzrek, si Boreček, jo, Boreček, jo, Boreček, jo, Boreček, jo,
Dámy a pánové, přivítejte největší hvězdu italského tenoru. Dámy a pánové, potlesk přichází Andrea Bocelli. Neslyším, Andrea Bocelli! Sorry. Můžeš se falso fantastica. Je to úžasné. Allora ragazzi, Nazdar lidi. sono contento Tornare. di essere a Liberec. Dove? Così. Mi chiamo... Che è successo? Va bene? Va bene? Je to v pořádku. Mi chiamo Andrea Bocelli. Jmenuji se Andrea Bocelli. Sono venuto qua perché... Jsem tady strašně rád, Protože qui è Leoš. protože mám rád Leoše, Leoš Marek. Leoš Marek, Patrik Zunski. Patrik Kezunci, Libor Busek. Libor Buzek. Buzek Libor. Voglio cantare per lei Dneska vám zaspívám una canzone si chiama Con te partio. jednu úplně nesmyslnou písničku, kterou zpívám všude, a to pro celou trachy. Devo Je to zatím jenom assolutamente silenzio. potřebuju absolutní ticho. Silenzio je totale. Grazie. Poprosíme vás o absolutní ticho. Per piacere. Prossimo. Cože? Prosím. Un poco di più. Chci vás všechny neslyšet. Soustředění. Tra con te partirò, paesi scende da me, ti dentro ti sento da me, figlia da Gesù. Tra con te partirò, paesi scende da me, ti dentro ti sento da me. Grazie, Liberec! Però conosco una opera ceca. Moment, přeložím, bohužel už musím jít na kolonoskopii. Do české nemocnice. Non è vero. Translazione. Překlad, prosím. Conosco una opera Jdu na ceca. kolonoskopii do opery v Praze. Na operaci. In questa opera si canta di un moto, capisci? V Motole mi budou dělat operaci a tam mi budou dělat Přátelé, já to píseň. přeložím, přátelé, teď nám zaspívá Andrea Bocelli ještě jednu píseň. Chcete? Dámy a pánové, je to píseň, já to dokážu říct, je to píseň, kterou jejich rodina Andrea Bocelliho je velmi slavná italská rodina, bohatá, Ricci Italiana Familia. Ricci Italiana Familia, velmi bohatá a přátelé, tato rodina již před 100 lety díky tomu, že vyrábí jedny velmi známé sportovní italské motorky, ovlivnila textově i text české známé opery. Je to tak slavná fabrika na motorky v Itálii, že dokonce se to dostalo i do jedné české opery. Prosím. Znam jednu dívku, ta má Ducati, a chalupu dostane od táty. Grazie Liberec, ciao! Tě už tvůj lék a každý z nás, ať má muziku svou, která vyléčí všechen úžal. Muzika do monitorů. Jo, má být tady díky malý a pojďme! Sobě má pohled a trochu žal. Kdo pomůže mi v téhle době, ale
Všechny před zavřený dveře jdou, ale znám jeden lék, pomáhá léčení duše. Dámy a pánové, máte čas ještě odejít, protože za 20 minut budu koncertovat já. A ještě teď si dáme výkačku, připravte si lasery, zhasnete pódium a jdeme tančit. Jdeme mladou slavu. Je to nejvíc, bohužel si to užíváme víc než vy, to se dá nic dělat. Tak pojď! It's mine.
předcházejících zároky jsem zjistil, že to není tím, že by lidi chtěli vidět mě, ale zjistil jsem, že to je podobností mého jména, se jménem jednou mého kolegy. Totiž, když podíváte se na moje jméno na plakátě Leoš Mareš, tak to jméno velmi podobně zní a úplně stejně se píše jako DJ Tiesto. Tak si udáme!
určitě přijďte tam tu muziku do vás na hodně. Chcete to víc na hlas? Čeká nás zastavovačka, doufám, že budete skvěle spolupracovat jako dosud. Navíc jste si úplně střízliví, to je uvěřitelný, to si to zvládnete, připravte se, jede! přijedat takhle krásný velký prostor, který jste takhle zaplnili. Ještě něco tanečního? Ještě? Dáme si Prodigy.
počkej tam. Čau, čau. A Eňa zpívá. Fotograf, který ho tady máme, viď? Vyfoďte lidi, člověče. Pavel Cejnár, za chviličku převezme štafetu. Ale teď zpíváme.
poslední refrén. Poslední refrén! Rozsvíť a jede! Rozsvítíme na lidi, ať vidějí, jestli tam čujou. To hezký. Přátelé, mám dobrou zprávu! Mám dobrou zprávu! Koukali jste dneska na štafetu 4x10 km muži? Start v 1 hodinu odpoledne, koukali jste? Mám dobrou zprávu, naši před malou chvilkou konečně doběhli! Naši konečně doběhli! A teď pozor, přátelé, je tady píseň pro všechny dámy,
který se dneska na dnešní večer připravovali. Krásně se oblékli, aby jim to slušelo. A tak si zaslouží, aby tady nebylo osvětlení jak na house party, aby jsme se mohli prohlédnout, prosím, blindry do lidí, ať se lidi vidějí. A děvčata, teď je tady píseň pro vás. A necháme svítit do lidí. Moc vám to sluší. Ruměl by ve tvářích, ležím v polštářích, to mě právě baví. Nic mě netíží, jen si přiblížím všechny šperky, co mám. Tak svět mě radosti chystá a v kramflici jsem si jistá. Když se na čančán, když se na čančán, když se na čančán. Po drahých ubercích, po divných špercích, to mi zkrátka sluší. Hosty přijímám, jen se zajímám, co pak uší si dám. A svět mi rukama tleská, jsem rozuměla a hezká. Když se na čančán, když se na čančán, když se na čančán. Doběhli už.